Ahoj, tady Kuba, zdravím vás z Lihovárku, kde spolu dneska ochutnáme gin. Konkrétně půjde o tenhle ten lehce netradiční gin z palírny Tlapka, který je vlastně ozvláštěn višňovou šťávou, protože kousek od palírny jsou višňový sady, tak byl bych hřích to nevyužít. A to spojení je opravdu zajímavý. Ve vůni cítíte ty standardní ginový prvky, jalovec, koriandr. Tu višňovou šťávu skoro necítíte, ale po barvě jasně vidíte, že tam bude. A v chuti už začne hodně převažovat. Je to hodně nakyslý. Je to taky svíravý až nakyslý. Úplně vám to vysuší pusu, podobně jako sloučiny. A je to hodně dobrý. A zkusíme to v jednoduchém gin toniku. I když bude taky poloviční teda v tom mým podání, protože jak vidíte, on nám docela chutná. A teď už tady ho dolejem, takže já si udělám taky opravdu mrňavý drink, abych to nepřehnal s tonikem. A schválně, jak si s ním sedne. Pěkně tam limetu, tomu nemůže nijak zaškodit. Kyselé ke kyselému. A to je parádní. Takhle se ta kyselost svíravá, která tam, když to pijete samotný, vlastně vytratila, respektive pořád to je kyselý, ale už jako velmi lehce příjemně. Ten tonik, já jsem použil teda Double Dutch, tak tento jako utlumil, vytáhl ty klasičtější jako tóny. Ale dále tam ty višně jsou super. No, tohle je povedený letní model. Je to taková relativně limitka. Vzniklo pár menší stovky kusů, tak doporučuji nějak nešpekulovat, jestli to chcete ochutnat, protože je to dost netradiční věc, tak nakupujte. A hlavně na zdraví. Užívejte.